Ahoj děti, podíváme se na stránku, která je nadepsaná plným čtvercem a otevřeme si druhé cvičení. Tak jdeme na to. No a na začátku čteme vždycky zadání a já si myslím, že tohle už byste mohli zvládnout. Takže čtěte, budu ukazovat. A pro kontrolu ještě jednou já nahlas. Vybarvi nebo vymaluj Trojúhelník zeleně, čtverec modře, kruh žlutě, obdelník hnědou barvou. A já si myslím, že vymalovávání není zas tak obtížné, takže vy si teďka přerušíte video a ve svých učebnicích si to vymalujete. Až to budete mít hotové, tak video zase pustíte a porovnáme si svá řešení. Tak se dejte do práce. postupovali jste podle zadání, čili zleva doprava, jak je to tady. Takže nejdříve jste vzali do ruky zelenou pastelku a hledali jste trojúhelníky. Zeleně, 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 zeleně. Potom jste změnili pastelku na modrou. Tak a modře jste vybarvovali čtverce. Tak nevidím čtverec. Tady, tady, jo, ještě jsou tady takový mrňavý. Tady, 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 tady. Potom jste pokračovali žlutou pastelkou vymalováváním kruhů. Je tady ještě nějaký kruh? Ne. A na závěr hnědá postelka a obdelníky. Tady, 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 tady nahoře, tady, tady nahoře a tady. No a tohle vypadá, že bychom měli končit, ale já si myslím, že vy jste ještě neskončili, že jo? No, protože tady nejsou jenom tyhle ty obdelníky, ale tyhle ty, tenhle veliký obdelník. A já, když ho vymaluju mědou barvou, tak mě z toho vzniknul tajný domeček. Domeček s tajným vchodem a s tajnými okny. A teďka tady je takhle, vidíte, je další obdelník. A tady je další obdelník. A tady takhle velký další obdelník. A mám z toho tajný hrad. Takže co vám vzniklo? Tajný hrad a tajný domeček? A nebo jste skončili a hrad i domeček zůstal bílý? Nevím, co vám vyšlo. Porovnejte svá řešení.